Dobrý den. Nacházíme se v atletickém stadionu za parkem ve Vyškově, kde už je to rok a půl, co se tu sešla atletická česká špička, aby se utkala o tituly, mistrovské tituly republikové v družstvech. A jsou to 3 měsíce, co na stejném místě bude mistrovství České republiky jednotlivců v atletice, tedy dvoudenní akce, kde půjde o mistrovské tituly, nejcennější vůbec, které národ tady v atletice má, a taky o olympijské limity. Bude to poslední možnost, jak olympijské limity získat. Máme do mistrovství, do vrcholu vyškovského sportu nejen tohoto roku, ale prakticky nějaké novodobé historie, prakticky 3 měsíce, takže v jakém stavu přípravy zrovna jsou? Tak nacházíme se, jak říkáte, v poslední stovce dnů příprav, což už člověka docela alarmuje ke všemu možnému i nemožnému. To znamená, jestliže rok probíhají přípravy, tak teďka jdou do finiše a ten finiš může být dobrý, špatný. Věřím tomu, že společně se svými kolegy, že bude dobrý. Co vás v současnosti čeká? To znamená, co zrovna teď prodělává nějaké změny nebo čemu se věnujete a co přijde posléze? Bude ještě třeba nějaká rekonstrukce stadionu? Tak momentálně dáváme dohromady tiskoviny, což je vždycky takový moment při těch přípravách tady těch větších akcí, kritický moment, protože se uzavírají de facto veškeré věci, co se týká financování. Takže momentálně se nacházíme v tomto období, kdy sjednáváme všechny tady ty partnery, jak technické zabezpečení, tak finanční zabezpečení. Určitě by diváky zajímalo, jakými změnami už prošel a ještě projde stadion. Tady vedle stadionu už je nová rovinka, rozcvičovací warm-up zóna. Můžete ji představit a můžete představit, co ještě teda přijde do mistrovství? Co se týká stadionu, tak stadion, ač se nezdá, tak už má 6 let za sebou provozu, takže to sebou nese taktéž určité problémy, především, a to bylo kritikováno i při družstvech, při mistrovství republiky v roce 2010, kvalita povrchu v těch kruzích na disk a na kouli. Veškeré finance, které se tady do toho areálu vkládají, tak by samozřejmě měly sloužit tomu areálu jako takovému do budoucna. Takže všechny věci, které se snažíme dělat, ať je to dodělávka, jakási druhá etapa zábradlí kolem schodišť na venkovních valech, popřípadě ta plošina pro kameramana, která je taktéž široce využitelná na západním valu stadionu, tak všechno toto by mělo sloužit dál a jakýsi den D, kdyby toto mělo být hotovo, je samozřejmě ten červen. Co se nepodařilo, tak je jakási druhá etapa ozvučení stadionu s výhledem na natažení ozvučení z celého areálu do budoucna. Takže toto se bude muset řešit jakými si nadvýdají z kapsy teda pořadatele. Co se týká rozcvičovací tréninkové rovinky, tak ta stojí, což je dobře. Určitou generálku už máte za sebou. Je to rok a půl, co tu bylo mistrovství republiky družstev v atletice, takže můžete z toho čerpat? Tohle asi ještě trošku větší akce, dvoudenní a podobně? Ty zkušenosti jsou velice cenné a stojí spoustu času a to znamená, že ty akce, které jsme pořádali, tak na základě nich jsme to vlastně nějakým způsobem obhájili to pořadatelství při tom oponentním řízení na Českém atletickém svazu. Máme takovej průlomový možná před sebou moment, protože Vyškov by měl být v historii České atletiky nejmenší město, kde mistrovství republiky jednotlivců se kdy pořádalo. Tahle akce mistrovství republiky bude mít ještě trošku větší význam než jakékoliv jiné, protože bude to 2 měsíce před olympiádou a bude to poslední možnost pro atlety České republiky, aby splnili olympijské limity. No, tady s tímto, to se nám honí hlavou ve dne v noci, navazují tím nějak na ty předchozí věty, že prostě závodníci, aby se zde cítili jako doma, znamená, aby měli především veškeré podmínky pro to, aby mohli plnit tady ty své mnohaleté sportovní vize. Podle toho, co říkáte, se vyškovští diváci můžou těšit na všechna velká jména. Máte už nějaké ohlasy, že by opravdu nikdo neměl chybět, nebo se někdo třeba bude šetřit na olympiádu či na ty Helsinky? Tak ve Vyškově už zaznělo fůra různých zpráv a já plně odpovědně říkám, nevím o tom a žádné zprávy takové nejsou.
což potvrdil i pan předseda Českého atletického svazu, pan Libor Varhaník při návštěvě ve Vyškově. Hvězdy nebudou tedy chybět, nebudou chybět nebo budou chybět domácí závodníci, bude domácí role vyškovská jenom pořadatelská, a nebo se tam objeví nějaká divoká karta, řekněme. Co se týká těch domácích závodníků, tak člověk čeká a vytváříme v oddíle, nějak se snažíme vytvořit podmínky, aby Lenka Suráková, Jirka Němeček, no a budeme se možná snažit dát dohromady štafetu, jak 4x400 metrů, jak u kluků, tak u holek. Takže počítám do těch pěti závodníků v jednotlivcích, že by se mohlo prezentovat, a v těch štafetách by bylo hezky, kdybychom se prezentovali. Mistrovství České republiky, to nebude jenom sportovní program, ale vy jako pořádající klub se netajíte a město se netají tím, že kromě toho bude bohatý kulturní a doprovodný program, tak nám ho trošku přiblížíte, i když takhle dopředu. Ve spolupráci s městem Vyškovem, s městským kulturním střediskem ve Vyškově, připravujeme akce typu výstavy Česká atletika před olympijskými hrami. Ta výstava je taktéž spojená s malováním dětí. Atletika viděna očima dětí. Všichni děti v základních školách budou mít možnost se prezentovat svými malbami, jak vidí atletiku, co si pod atletikou představují, a ty jejich nejlepší výkresy potom budou taktéž součástí té výstavy a ty děti budou odměněni. Chystáme v pátek 15. června taktéž, snad si mohu dovolit říct, bohatý gala program na Masarykově náměstí ve Vyškově, kde by od 8 hodin ráno měla probíhat atletika pro děti, to je projekt Českého atletického svazu. Potom by na to měla navázat autogramiáda. Snažíme se, aby ta autogramiáda měla důstojné zastoupení. No a všechno by mělo být na Masarykově náměstí ukončeno kulturním vystoupení. Vedle sebe mám ředitele závodu, tedy mistrovství České republiky v jednotlivci v atletice ve Vyškově, které bude 16. a 17. června 2012, pana Luboše Stloukala. Cítíte už teď nervozitu 3 měsíce dopředu? Už to probíhá trošku hlavou? Tak určitě nervozita stoupá úměrně ke zkracováním času blížící se závodů. Máme trošku výhodu v tom, co jsme si vyzkoušeli v roce 2010, i když ten podnik byl jednodenní, tentokrát to bude dvoudenní závody, a ten tým, který se o to stará, je zhruba ve stejném počtu, takže to bude určitě složitější, ale děláme všechno pro to, aby jsme všechno zvládli, a jediné, co doufáme, že přijdou diváci a bude dobrý počasí. Počasí to může být hodně velký nepřítel, před rokem a půl se tak stalo. Určitě se zahájením závodu začalo pršet, bylo to nepříjemný, byli jsme z toho hodně zklamaní, ale i přesto byla tribuna plná a věřím, že letos budeme mít větší štěstí na počasí a že si lidé na tu kvalitní atletiku, která opět ve Vyškově letos bude, takže si cestu najdou, což je náš hlavní cíl. Už v roce 2010 jste byl ředitel mistrovství republiky družstev, takže můžete shrnout jako odborník ohlasy, ať už ze svazu, od lidí, od fanoušků, od sportovců, jak to takhle vidíte s odstupem roku a půl? Tak ohlasy byly, myslím si, že pozitivní, protože jsme byli, dá se říct, okamžitě nominováni v úvozovkách od svazu na vlastně pořádání tohoto mistrovství. Měli jsme si ten čas na rozmyšlenou, co jsme udělali, a po zvážení všech pro a proti jsme šli do této výzvy, která bude teda v letošním roce. Takže, jak jsem říkal, zkušenosti nějaké máme. Je to zase nová dimenze, nová kategorie úplně těchto závodů, ale věřím, že to zvládneme a že to dopadne na jedničku, tak jako vždycky u nás. Co berete jako průlom novodobé historie vyškovské atletiky? Bylo to rok 2010, anebo to bude ten rok 2012? Tak průlom, to se takhle nedá říct, myslím si, že průlom byl to, že se tady podařilo udělat takový prostě atletický stánek a stadion, který prostě nebýt tohodle, tak tady není žádný rok 2010 ani rok 2012, takže určitě průlomově bylo zanechání nebo prostě udržení atletického oddílu ve Vyškově a potom vybudování tady toho krásného areálu a atletické dráhy a s tím spojený zázemí a všechno, takže od toho se to odvíjelo, pak samozřejmě ten rok 2010 to nastartoval a uvidíme, co bude dál. Tak a na závěr pojďte pozvat diváky už teď dopředu, ať se mají na co těšit. Takže
opravdu chtěl bych vás co nejstrčněji pozvat jménem organizačního výboru atletiky ve Vyškově a klubu AHA Vyškov na 16. a 17. června sem na stadion. A i když náhodou by bylo špatné počasí, což si nikdo nepřeje, tak doufám, že si cestu najdete a podpoříte naše atlety, kteří budou mít vlastně poslední možnost splnění limitu na olympiádu a budou tady všechny hvězdy a prostě mělo by to mít výbornou úroveň. Tak nezbývá, než se těšit na červen. Naschledanou.